vraceme tady ten klenot nádherný. A i nevím, kolik měří, ale má určitě přes metr. 27 kg čistých. Neskutečný, nikdy jsem takovou rybu ani neviděl na vlastní oči. Je to něco nádherného. Urputný souboj, 30 minut minimálně, ruce mě bolely už, jak mě tahal furt. Nádhera, podívejte se na něj. Břicho plný jiker, to bude za chvíli dotření. Nádhera. Paráda.